Připouští, že Putin je tím, co rozpoutal největším zločincem od času Hitlera. Cituji, je to pravda i v tom, že se vzdaluje od reálného pohledu na důsledky, co by jeho rozhodnutí mohlo přinést. Možná, že vchází do fáze, kdy je mu to už úplně jedno. A tím je nebezpečnější, říká profesor Jiří Kocián z Ústavu soudobých dějin Akademie věd, dnešním hostem Osobnosti Plus. Vítejte, pane profesore, dobrý den. Dobrý den a děkuji za pozvání. A hezký den z Plusu přeje Barbora Tachecí. Osobnost Plus. Ten váš citát, pane profesore, jsem si půjčila z našeho minulého sezení v Osobnosti Plus, což je zhruba rok a půl. Za ten rok a půl nabyl jste pocitu, že Putinovi je to čím dál víc jedno? No, nejsem toho názoru, že mu to je čím dál víc jedno, protože se za ten rok a půl přece jenom změnil dost výrazně kontext ještě v tom širším mezinárodním měřítku. A ona se ukazuje, že to jenom není otázka toho zbrojení a té války a té agrese, a že to je také výrazně otázka ekonomická. A tam si myslím, že to jsou určité jaksi kritéria toho posuzování, jak postupovat dál. A je to vidět na tom, na té ekonomice, na tom obchodování. Teďka nemyslím na to zbraně a ty možné jako nákupy z těch proputinovských zemí, ale v podstatě je to i otázka vůbec té ruské ekonomiky, jak bude fungovat dál. No dobře, ale já jsem myslela o tom jeho jakoby emocionálním rozpoložení, že pro něj je to obrazně buď všechno nebo nic, že půjde, je ochoten jít vlastně do všeho, aby byl vítězem, tak. To si myslím, že ano, že tady tuhle tu otázku, že to má silný tedy akcent v sobě, že to je jeden z nejvýraznějších osobnostních rysů. Na Ústavu soudobých dějin bych měla prozradit, vy vedete mimo jiné oddělení globálních konfliktů. Já vím, že v tuhle chvíli prostě ruská agrese na Ukrajině není klasický globální konflikt, to je lokální konflikt, ale když vezmeme v úvahu všechny ty země, které v něm přímo nebo nepřímo se silně angažují, tak kdy si myslíte, že ruskou agresi se všemi těmi státy v zádech budete nebo začnete považovat za konflikt globální? No určitě ten potenciál toho globálního konfliktu je, to je prostě určitě ne, jako jasná věc, ale ta otázka toho přechodu, to by opravdu znamenalo tedy zapojení těch států do toho přímého konfliktu, nejenom těm dodávkami zbraní, ale případně nějakou spoluúčastí. To znamená, že kdyby třeba kdyby vojáci Severoatlantické aliance nebo jakéhokoliv státu západu se účastnili, jako to mluví Macron třeba o té možnosti, tak v ten moment už si myslíte, že by říkat tomu globální konflikt bylo oprávněno? Já si myslím, že by ten stoupil ten potenciál toho globálního konfliktu. Opravdu ty globální konflikty přece mají jiné rozměry, jak známe z historie, a přece jen pořád takové hypotetické fázi se domnívám. Opravdu ten příklad do té tvrdé války. Jasně. Mimochodem, co vás jako historika, který se globálními konflikty zabývá, tak když dnes sledujete nějaký tenhle tragický příběh, který v sobě má ty rysy, nebo ten potenciál, ne rysy, toho globálního konfliktu. Tak co vás na tom konfliktu jako historika zajímá nejvíc? No, určitě se výrazně do toho prolíná ty současné trendy a pohledy na historii, třeba toho 20. století. Určitě mě zajímá ta proměna, jestli té podpory nebo té spojení nebo sounáležitosti nebo odporu toho civilního obyvatelstva učí těmto režimům, jaký je tam teda ten potenciál opravdu nějakého zdoru, nebo jestli tam byl nějaký potenciál zdoru, který byl zahlazen nějakými policejními nebo represivními metodami. To je zajímavé. A jak vůbec ta společnost žila, ta, která jako dělala, že se jí to netýká. Ale řekněte, teď myslíte nositelé vzdoru v zemi proti nepříteli anebo v zemi proti režimu, který nás tam vede? Myslím, ty nositelé vzdoru v té zemi, která vede tu agresi.
To je stále takové téma, které se dotýká výrazně třeba druhé světové války v řadě ohledů. A myslím si, že tady by se našly určité spojitosti a možná srovnávání právě s tím. Nerad bych řekl, že budoucím konfliktem větším. Jaké by podle vás mělo důsledky to, kdyby Rusko mohlo prohlásit, ale i z historického pohledu, kdyby Rusko mohlo prohlásit a vnutit Rusům ten pohled, že Rusko tuhle svoji agresi vyhrálo. Což víme, že nastane v okamžiku, kdy Rusku zůstane sebe menší část Ukrajiny, jak se teď volá po nějakém smíření, které bude něco stát, jakoby stále to bude tedy mnohem víc stát tu Ukrajinu, tak jaké by mělo důsledky, kdyby, jestliže Západ dovolí Putinovi, aby vzešel z toho, z této agrese, jako vítěz? No, já si myslím, že by to mělo jednoznačné důsledky toho typu, který by Putin využil vůči tomu obyvatelstvu, aby zdůvodnil a jestli jednoznačně potvrdil, že to je rozhodnutí jít do té války a napadnout tu Ukrajinu, bylo to nejlepší řešení. Tím si myslím, že tady je ta určitá spojitost i z toho návaznosti na to vítězství ve druhé světové válce, že to byla jediná možnost v podstatě jak prosadit tu roli Sovětského svazu jako silné velmoci. A tady si myslím, že ten akcent a ten narrativ tady jaksi by byl hodně využit. A myslíte si, pane profesore, že by mělo nějaký důsledek, že by měl nějaký důsledek ten fakt, že by vlastně celý svět mohl vidět, že násilí tohoto typu se prostě vyplácí, že to projde, že ano, sice to něco stálo, ale získali jsme taky hodně. A mluvím za Rusy teď. Tak tohle vědomí v 21. století, že můžete prostě napochodovat s tanky a pěchotami do cizí země. No je to nepřijatelné, prostě pro mě osobně je to naprosto nepřijatelné, já si myslím, že pro většinu lidí také. A je to samozřejmě otázka, jestli to poučení, případně z takové situace, jak si ji nepřeju, abych si ji rozhodně nepřál, by přineslo nějaký nový pohled a nějaké nové postupy toho Západu vůči tomu Rusku. Jako razantnější nebo vůbec nějaké omezení vůbec té komunikace a podobně. Myslíte si, že Západ by v takovém případě se chytil někdy perspektivně za hlavu a řekl, tohle jsme neměli dopustit? My vždycky to umíme vyhodnotit teď s jistým nadlehčením, říkám. My tyhle věci umíme vyhodnotit ex post. Že? Takže by si tohle mohl vyčítat to, že případně prostě se bude dívat na to, jak Putin možná vyjde jako částečný vítěz. No, to by na Západě jaksi museli být politici typu Winstona Churchilla, který předpokládal, že už na konci druhé světové války, že to vítězství nad tím nacistickým Německem jaksi je cestou k dalšímu jinému typu konfliktu, který může být také tragické následky a může být dlouhodobý. Profesor Jiří Kocián z Ústavu soudobých dějin Akademie věd je dnešním hostem Osobnosti plus. Vy se, pane profesore, taky vědecky zaměřujete na vývoj politického systému a politického stranictví. Mě by zajímalo, jaké strany, respektive ne strany, ale typy stran, považujete v dnešním světě za rizikové? No, určitě jednoznačně krajně nacionalistické, že to je ta zkušenost určitě z toho 20. století velká v současné době a zase bez nějakého tady označení obecně populistické strany. A překvapuje mě nárůst, a nejenom tady v domácím prostředí, ale jinde, takových těch malých stran, které jsou, tak se vymezují vůči demokracii, vymezují se vůči mezinárodní spolupráci, akcentují jednoznačně ten nacionální narrativ. Zapať mám, že to jsou velké rozstříštěné. Jasně, a neumí se dohodnout. Jasně, ale když jste řekl
populistické strany. Tak víte, já si myslím, že většina z nás má populismus spojený s tím, že s rozdáváním ze státního, skupováním voličů před volbami a tak dále, že vlastně největší riziko populistických stran tkví v tom, že celou zemi zadluží třeba na mnoho generací, alespoň takový je ten všeobecný pohled na populismus, ale je tam ještě nějaký? Je tam výrazně a teď to výrazně opravdu souvisí s tím ukrajinským konfliktem nebo konfliktem na Ukrajině, ta vyvolávání obav, vyvolávání strachu, akcentování v podstatě, že třeba dosáhnout míru za každou cenu a v podstatě to je a vyvolávání obav bez dopadu té války, dopadu jaksi případných problémů ekonomických na tu sociální situaci, na životní úroveň. To je také to, co ty malé strany nebo ty programy těch menších stran výrazně propojuje. Jenom menších stran? A taky větší. Ale říkali jsme, že budeme obecní. Říká profesor Jiří Kocián. Řekněte mi, když mluvíme o typech stran, které jsou obecně rizikové nebo nebezpečné, nejsou to spíš jednotlivci v těch jakýchkoliv rizikových stranách, které z ní dělají z té partaje to největší riziko? Není to ten, vzpomeňme si, já nevím, na Hitlera, na Stalina, ale není to ten jedinec, který tam stojí úplně na vrcholu a má nějaké své velikářské představy o čemkoliv, který vede potom celou tu partaj jakoby do těhle, nechci říct do bažin, ale do takového toho, no prostě rizikového modu. No. Já myslím, že to sociální prostředí a zejména to prostředí, které generuje ty obavy a ty strachy, v podstatě a ty strany, které na tom tedy profitují, si prostě takové jedince generují mezi sebou a pak to má tu druhou etapu, že ten nejúspěšnější vygenerovaný jedinec se stává tím vůdcem a může výrazně potom ovlivňovat dalších 10-20 let stranu a v podstatě si ji podřídit. Jasně. A stává se tím symbolem té strany. Ale to mě řekněte, je v historii minulého století je běžnější, že prostě jedinec nebezpečný vyrostl v rámci té partaje, protože vyhrával ty vnitřní souboje, anebo ten jedinec měl v hlavě, co chce udělat a prostě založil si stranu a tam se obkroužil věrnými. Já myslím, že ono to je ta otázka opravdu toho vítězství v rámci těchto, kteří aspirují na to vedení, ale je to zároveň potom otázka, že to není o tom, jak působí na ty svoje příznivce a na ty svoje sympatizanty, ale že takový jedinec dokáže využít právě programově těch problémů a z těch problémů udělá zásadní prostě vizi politickou koncepci, která pak přerůstá z té stranické a ta historie 20. století ukázala i do té státní a národní politiky. Já myslím, že to jsou pořád spojené nádoby, že se to těžko dá odlišovat. Rozumím. Mimochodem, když jsme zavzpomínali na to 20. století, vidíte v dnešní politice v Česku, ale klidně i v Evropě, opět bez jmén, prosím, vidíte tam někoho, jestli existují ty lidé, kteří, kdyby měli prostor, kdyby měli tu možnost, tak se chovají prostě obdobně jako velcí diktátoři? Já si myslím, že tam nebezpečí těchto lidí tady je. Ale zatím, takhle půjdu pomyslně, zatím nedostali takový prostor, aby se stalo něco takového jako ve stalinistickém Sovětském svazu nebo nacistickém Německu. Když se podíváme třeba na 90. léta u nás, tak třeba Sládkovi republikáni byli tím typem strany, před kterou jste měl tyhle pocity? Určitě do jisté míry ano. Do jisté míry ano, ale ukazovalo se, že já teda trošku se vrátím i do toho 20. století, že ta česká politika neměla vždycky jenom takový ten hladký průběh, ale že ty pravicové extrémní strany vždycky stály jakoby na okraji toho politického spektra. I v těch těžkých dobách se neprosadili.
A nebyl ani zájem, třeba když vezmeme třeba jaksi české fašistické proudy za protektorátu, prostě nebyl zájem, aby tyhle ty typy lidí šly a vedly ten stát. Myslíte si, že dneska jsou ty zájmy společnosti jakoby širší, narážím na to kvantum těch partají malých, které jste zmínil, že ty zájmy jsou prostě širší a už by tyhle zájmy uměly generovat prostě něco opravdu rizikového? Nelze to vyloučit, protože i ty roztříštěné strany v podstatě mají několik programových shod. A to je obava, strach, jaksi pojištění toho národního, silného posílení národního celku, posílení národní ekonomiky, posílení národních zájmů, a to už to jaksi něco generuje potom. To už není o té spolupráci a o tom nějakém evropském, širším evropském kontextu. Mimochodem, já na téma strach jsem si tady do studia sebou vzala slova, krátká slova pana doktora Honzáka, který o strachu mluvil už mnoho let, dřív než se teď stal strach skutečným hitem, že? Ale on říkal, strach je úžasný prostředek ke zmanipulování mas. Z dějin víme, proč nacisté vyhráli ve 33. roce v Německu, zejména proto, že přišla krize a lidé měli strach, který Freiter s Knírkem uměl geniálně využít, když ho rozvinul ještě dál strachem ze Židů a komunismu. A teď přijde to klíčové. Podobně fungují i politické sekty v uvozovkách dnes, kdy se již opravdu chovají jako sekty, které různé strachy podporují. Konec citace. Máte někdy ze současných politických stran pocit, že se už chovají jako sekty, jak o tom mluví pan doktor Honza? Z těch, které jsou na té oficiální politické scéně, já si myslím, že ty strany vědí dobře, že si takové chování nemohou dovolit, ale mají mezi sebou jedince nebo ty, kteří se profilují do toho vedení, kteří mají tu tendenci jaksi prosazovat sektářství, jo, sektářskou politiku. A ta zkušenost tady byla třeba z počátku 30. let naší komunistické strany. Tam nemusíme chodit daleko. No, jak poznáte sektářství v politické straně? No, v podstatě, že se vymezíte vůči všemu. Že si vymezíte vůči všemu, podle mého názoru, podle mého soudu, jak to chápu já, že se upnete k nějakému téměř iracionálnímu cíli a pod tím cílem třeba postavíte nějakou postavu historickou, nebo si dáte nějaký symbol nějaké osobnosti, nebo nějakého programu, nebo nějakého, já nevím, řekl bych, nějaké iracionální substance, se kterou pracujete, tam pod kterou všechno skryjete. Mimo. Ale myslím si, že teda, myslím si, že bych neřekl, že v nějaké současné politické straně, že je politickou sektou. A mimochodem náznaky, pokud jde o evropské strany, tak náznaky tohoto typu sektářství vidíte třeba po západní Evropě? Spíš u těch jednotlivců, než u těch politických stran, u těch jednotlivců, také jako podobně jako u nás. Ten podíl lidí, kteří jakoby lační pomoci v rámci politických stran, těch je podle vašich zkušeností v každé západní zemi relativně stejně? To bych si netroufal říct, protože přece jenom ta každá země má nějakou svoji národní historii, nějaký typ toho demokratického politického systému, a také řada z nich má řadu nástrojů, jak prostě tyhle ty typy těch opravdu okrajových a nebezpečných subjektů, které se hrnou do politiky, dokáží prostě z té politiky vyeliminovat, nebo mají nástroje na to, aby upozornili na to nebezpečí. Ale samozřejmě neřekl bych, že stejně, ale určitě v každé zemi nějaké takové typy, nechci říct ani politiku, ale v nebezpečných jedinců existují. Jasně, já jsem se tak zeptala proto, protože třeba takové to rozdělení lidí, já nevím, intelektuální a sportovní a já nevím, jaké, tak v podstatě se drží na
srovnatelných podílech těch lidí na celé společnosti, takže jsem si myslela, že i tohle je vlastně tak přirozenou součástí každé společnosti. No, že ano, přirozenou, ano, ale já se teda za sebe domnívám, že to asi nejrozumí mezi ty jednotlivé společnosti rovnítko. Když diktátor odejde, jak na to ta společnost reaguje? Asi tušíte, proč se ptám, mě by prostě zajímalo, jestli v momentu, protože jednou se to stane. Ne evidentně dost brzy, ale jednou se to stane, až třeba Putin odejde z ruského vedení. Tak jak ta společnost na odchod svého vůdce vlastně reaguje? No, kdybych zůstal u toho sovětského příkladu, tak když zemřel Stalin, tak když vidíte dnes ty dokumenty, co to vyvolalo, a teďka nemyslím ty nakašírované, jaksi povinné, jaksi to propagandistické filmy, ale když zaregistrujete ty vzpomínky nebo ty pamětníky, tak se obávám, že by to u nemalé části společnosti vyvolalo teda obavu a strach, co bez toho vůdce budou dělat, jak to vůbec bude dál. Mimochodem, když to takhle říkáte, pane profesore, není to právě jeden z důvodů, proč vlastně tihle lidé mohou vyrůstat, že býti pod nimi je vlastně relativně pohodlné. Rozhodně pohodlnější, než se rozhodovat sám za sebe, je plnit příkazy. A přesto, že třeba na začátku v rámci jedné politické strany mohou podřízení šéfa strany být nešví výrazně z toho, že on rozhoduje všechno sám za sebe, tak postupem času prostě vždycky nakonec ti lidé přijdou na to, že je to vlastně pohodlné. No, tak to taky funguje. Tak to funguje zejména v těch systémech, které prošly tou totalitní zkušeností a procházejí tou totalitou. Oni se naučí být lojální, ať už se s tím teda smí oficiálně nebo jenom to hrají, tu lojalitu, ale v podstatě to velké části společnosti nebo nemalé části společnosti vyhovuje takový přístup vést se. Když teď jsme v očekávání samozřejmě evropských voleb, já jenom připomínám, že už nesmíme citovat žádné průzkumy, takže ani nebudeme, ale když se podíváte na ty prognózy těch evropských voleb, tak z vašeho pohledu je důvod být nervózní? Jsem připraven na případný nějaký nepříznivější výsledek. A co je pro vás nepříznivější výsledek? Případný, jaksi, kdyby převážily jaksi ty proudy, které budou jaksi rozdělovat tu spolupráci v rámci Evropy a to mezinárodního prostředí na bázi právě těch nacionalismů a těch národních zájmů. A je možné nebo není možné právě tyhle proudy považovat za důsledek toho, jak byly vedeny státy Evropy, myslím pozitivně ve vztahu k migraci, až z toho byl na mnoha místech problém. Obecně se traduje, že tyhle ty proudy, o kterých vy jste mluvil s obavou, že prostě vlastně de facto vznikly jakoby v reakci na to, jak ne všude dopadla dobře integrace těch lidí. No, ale já si myslím, že to má přece jenom starší, trošku starší genezi toho, vznik těch proudů, že oni se teďka vezou na té vlně toho, co přináší ta integrace, co přináší třeba ty migrační problémy. To posílilo jejich pozice, ale oni tady vznikali přece už, to už je několik desítek let. A chcete říct, kdyby nebylo skutečné migrace, tak by si ji museli vymyslet? No, v podstatě by si našli jiný problém tohoto typu, jasně, se kterým vypracovali. Mimochodem, vy jste taky autorem, když mluvíme o politických stranách, vy jste taky autorem odborné knihy, která se jmenuje Dějiny komunistické strany Československa. Jsou aplikovatelné jakékoliv vaše poznatky z toho hlubokého studia komunistů dneska? Nebo už je to prostě jakoby mrtvá větev vývoje a všechno jinak? Tak já určitě jsem byl, já to trošku opravím, byl jsem spoluautorem, měl jsem skvělé autory v té knize, za to moc děkuju. A určitě si myslím, že já bych zatím tlustou čáru nedělal za tím komunismem. Zatím. Jinými slovy, vidíte v něm ještě stále vystrkující růžky? Vidím tady to, že prostě ta existence těch komunistických stran a některé se navázány spolupráci uší na ty východní režimy. Já se prostě bojím, že tady ta otázka případných nějakých dalších problémů, že by to mohlo
posílit tady ty proudy. Ne, aby zvítězili, to se rozhodně, o to jsem přesvědčen, že ne, ale že by mohli... Aby nadělali problémy. Že by nadělali problémy ve společnosti. Jasně. A myslíte si, že třeba v případě Česka, a já to teď zkouším, já to nevím, v případě Česka existuje nějaké prokazatelné spojení třeba s Ruskem? No, nelze to vyloučit. Nelze to vyloučit, ale myslím si, že teďka se pracuje na bázi ne jaksi nějakých politických subjektů, ale na bázi těch různých škůdců, kteří pracují pro Rusko v tom veřejném prostoru. A těch, samozřejmě tady ta kybernetická bezpečnost, to, co všechno přináší, ten rozšiřuje ten konflikt a ty obavy. Jasně. To není jen ta válka. Že? Jasně. Poslední otázka, pane profesore, kde byste měl porovnat rizika plynoucí z toho, z těch národoveckých partají obecně a z komunistických partají obecně. Tak čeho se bojíte víc? No, z hlediska toho evropského prostoru určitě víc těch současné době, tak jak je ta situace vypjatá v tom měřítku, to je národ a nějaké mezinárodní Jasně. společenství, asi těch národoveckých. A i z hlediska té současnosti české. Tedy. Profesor Jiří Kocián z Ústavu soudobých dějin Akademie věd byl hostem Osobnosti Plus. Moc děkuju. Děkuju také za pozvání. A hezký den z Plusu přeje Barbora Tachecín.